spíš si říkám jako, jestli vůbec chci jako vyhrát. Zatím to hrají tak nebo. Thank you.
vypadne puk, vole, oni to nechají tady. To doplnění, no. Pes. Klaudu.
šla někam pryč, ta třetí, co tam chybí. Asi von? Ona už to přijde. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Ale chápeš, normální golman by to nečekal, projelo by mu to. Páté, prostě místo toho, aby vzal ten týka vystřelil se z toho brány, já no. Nechápu. Počkej, já to dám na toho emotivního trenéra, kdyby se na to někdo díval. Je to klidnější. Proč se točíš, proč nevystřelíš, vole? Vole, chápu, vole. Peťa se rozhodl, že to zamče, tak to zamče, no. To bylo vole. Ani toto nebude gol. Dobře mu dá nahrál, že? Ty vole, oku. Přemýšlí o tom půl dne. Oni jsou jak ožralí milionáři, vole, tam vedle. To je jako, vole.
asi ne. Vole, to nepadne dneska, kluci, to asi ne, vole. Thank you.
normální golman už by ho tam měl. To byl záporka, že prděl. Pičo, mistrovství světa v padání, vole. Pičo, pan pes na zemi, myslím. Kapičku, vole, asi prezervací. To ne, to pan pes to neustál, nebo to ne. Šermovaná.
že je Šulin, že nejde hrát, bo. Mě už šlo teď. Hey!
se posrali. Peťa má zavřeno, to je jako nic dneska už.
Ani nevím, že jsem zkusil.